ahoj. Šárka, ahoj. Jirka. Jirka si vzal posilu, jak vidím. Petr, ahoj. Vláďa, ovoce. Andrea, ahoj. Láša, ahoj. Hana, ahoj. Alena, ahoj. A Jirka, ahoj. Tam skrývají naši praktikanti. Pojďte k nám, pojďte se taky představit. No to jsou celebrity. Tak jméno? Já jsem Jose. Adéla. Epča. Lukáš. Tak teď jste měli možnost spoznat vlastně táborový tým, který se bude o vás starat. Máme tady mezi sebou ještě zdravotníky. Co tady? Na nástěnku zjistit, kdy děvčata budou mít takové volné stopy a můžete si přijít vyzkoušet aerobik.